Čus lidi, já jsem Steve a já vás vítám u dalšího videa. Dneska jsem tu ze serveru u Hive a dneska si zahrajeme Hide and Seek. Ano, zahrajeme si Hide and Seek, dneska tu ale nikoho nemám. Takže budu to hrát sám Hide and Seek a... Počkat, vlastně sám ho hrát nebudu, budu to hrát s několika lidma. Vlastně. Sice vůbec nikoho z těch lidí neznám, ale prostě budeme to hrát s lidma vlastně nějakýma. No, tohle bych asi neměl tady řečit. Každopádně, bez jakéhokoliv zdržování jdeme na to. Dobrá, už jsem tady na hide and seeku a... Každopádně, vyberu mapu na začátek a vyberu třeba Nexus City, mně je to úplně jedno. Jo, Nexus City vyhrála s jedním voltem ode mě. Jo, tak co si vyberu třeba? Dark Prismarine, já nevím. Každopádně, kdyby neviděl, o co tady jde. Budeme tady, já budu blok, každopádně, jsem blok. A jo, tady je někdo. Nebože. A... bude mě hledat zatím Seeker, potom bude Seekerů postupně víc. O, tady. No nazar, co to tam děláš? Tam nahoře. Tam byl ty vado. O, tohle je dobrý místo pro Prismarine. Dobrá. Každopádně, každýho, koho ten Seeker zabije, každýho Hydra, který Seeker zabije, tak ten Hyder se stane Seekerem. Což znamená, jelikož je tady teď ještě 15 Hydrů, takže když 14 už zabije, tak když 14 Hydrů už bude mrtvej, tak bude 15 Seekerů a jeden Hyder. A doufám, že ten jeden Hyder budu já. Abyste to pochopili. Je to naprosto jednoduchý, prostě tady se schováte na nějaký dobrý místo, jako mám třeba teď já, a prostě budete čekat a doufat, že vás Seekři nenajdou. Pokud jste Seeker, musíte najít, je to pravý opak, musíte například mě najít, jo, což je opravdu nenápadný, tohle to bych řekl, ten mě nikdo neuvidí. A proč mám pocit? Ne, ono to je trochu jiný. Ne, ono je to jiný ten blok. Do prčic. Ach jo, tak toho jsem si nevšiml, ale teďka už... Aha, on je furt jeden. A nějaký hajder to odpojil, wow. A tady to bude celkem easy, bych řekl. Co to tam děláš? Teďka mi dokonce už z dohledu zmizel, wow. Tak... Mám pocit, že máme zase nějakého noob seekera. O, on někoho zabil, tyjo, ty seš borec. Wow, neuvěřitelný. Lidi, zbývá poslední minuta a zatím je 5 seekerů. Takže dopadně mě asi nenajdou. I když jsem tady... vidět extrémně hodně, fakt extrémně hodně, když se kouknu na tohle a na tohle. V tom je hrozně velký rozdíl. A teď někoho zabili, wow. Ale kolem mě ještě nikdo neprošel za těch 4,5 minuty, co tady hraju. Jako, jo, tam se někdo směje. Ne, a první už jde. A oni šli zatím vedle. Ne, no, tak teď jsem mrtvej, ten mě uvidí. O, on si nevšim tady toho. Ten rozdíl je mega velký, jako to se divím. Ještě honem. Taunt. Ují. Já jdu ven. Jo. Jo, level 11. Ej. Počkat.
No, byl nějak 78 time pointů, ach jo, já jsem nebyl nejlepší, no. Jo, no tak. To mě vůbec nezajímá tohle to. Já tam nejsem, to mě nezajímá. Dobra, něco dáme teď za mapu. Já nevím, já nic nebudu vybírat. A co si tady vyberu? Třeba bookshelf bych si vybral. Bookshelf a ještě si vyberu bookshelf a ještě bookshelf. Jo, jsem Hyder Hura. O ne, to je tato mapa, to už jsem jednou hrál a tady za bookshelfu jsem totálně v háji. Ne. Minule jsem si dal taky bookshelf, když jsem to hrál poprvé tuhle mapu. A byl jsem totálně v háji. Potřebuji nějakou skovku. Já se schovám sem, třeba mě tady nenajdou. Wow. Ale já jsem fakt Já slyším to hitování. Já ho slyším. Haló? Kde se zabil? Kde ho zabili? The Seeker, tamhle. Wow. Ten je celkem blízko. Ne. Nezapomeň na to, sem nepůjdeš. Já jsem tady ale vidět jednou, jeden prostě Seeker podívá, už mě uvidí, protože bookshelfa tady má co dělat. Takhle bookshelfa schovaná takhle v rohu. Já jenom doufám, že ty Seekery prostě tady budou běhat okolo a nebudou se dívat tady za ty bloky. Za kterýma jsem já. A můžu říct zabarikádovaný a z toho se moc nehodí asi. O ne, teďka nebudu dávat stun, oni jsou tady vedle. Jo, teď můžu dát. Yes. Ne, neviděl to tamten. Ne. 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 Jo, oni tam někoho honí asi, bych řekl. Takže jsem v pohodě. Ne, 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 oni tady vedle mě. Uf, už jde pryč. Ne, tamhle další. Ne. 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 Jsem pofejlil. On očividně neuměl to přicházet na bloky, takže co zbývá? Dva melouny, knihovna, cože ještě knihovna? Ještě knihovna, kde se může schovávat knihovna? Ty, já už mám 7 zase. Tady jsem se schovával, jestli se nepletu. Nebo ne? Já už nevím ani, kde jsem se schovával. Já nevím už ani, kde jsem se schovával. To je senu fakt špatný. To je opravdu špatný se mnou. No tak. No tak. Tamhle jsou dva bloky, tak snad jeden z nich bude to. Ne, tři jsou tady dokonce. No tak, kde bude něco? No tak, nějaký meloun. Tady to třeba zkusím. Musím tohohle praštit. Je, já shiftuju, ne, sakra. Já jsem byl logicky se nikdo neschoval. Počkej, tady jsem někde byl, ne? Ne? Počkej, kde jsem byl? Počkat. Já jsem to fakt zapomněl.
To je moje orientace. Řekl bych i v realitě. Jo, tady jsem byl, jo. Už jsem na to přišel. Ne. Tak hezky se tady musíme tak nějak procpat, tady melouny zkusit. OK. To bylo hustý. No tak, ne. 4 zbývaly. The Sneaky Hiders won the game. Jo, já mám nejvíc talentů. Jo, já mám nejvíc talent pointů. Yes. Oh, tomu se to teda povedlo. On má 36 talent pointů. To je nějaký dobrý. To je borec. Wow. Neuvěřitelný. Jo, jinak já bych měl mít něco novýho. Tohle nevypadá moc špatně. Schválně, jak to bude u mě vypadat. By mě docela zajímalo. Zase ta samá mapa s nuly voltama. Každopádně. Rozhodně ne bookshelf. Já bych zkusil dát melon. Protože těch tam byl celkem dost. Pane bože. Nikdy si tam nedám už bookshelf. To možná... To bych si dal... Maximálně bookshelf bych si dal jen tak pro challenge. Ale teď rozhodně ne. Jo, já můžu běhat v té vodě, to je super. O, tady je docela dobrý místo, co jsem. Místo té hlíny. Jo, tady je to dobrý. Tak a doufám, že mě tady teda nikdo nenajde. Já tady nevidím žádného Seekera. What? Wood? Co? Hej, kde seš? On to odpojil nebo co? Co? What? Jako, co? Já... Jo, tamhle je. Co jsi tam schovoval, ty Seekery, jeden máš hledat? Nevím, co tam ten Seeker dělá, ale prostě tam asi skáče na místě. What? Co tam děláš? Co? WTF? Já ho nechápu. Co dělá ten Seeker? Co tam děláš? Idemente. Teda, family friendly, samozřejmě. Co tam dělá, pane bože? Mě fakt zajímalo, co tam dělá, když vyskočím, tak on zmizel. What? Už ho tam zase vidím. Co sakra dělat? Aha, on je AFK. Jo, tak to beru. Zapte ho. Zapte toho Seekera. Jo, dobrý. Jsme zabili toho Seekera. Tak pojďte. Pojďte ho zabít. Zapte toho Seekera. What, kde je? Už jsme ho zabili? Jo, dobrý. Ne! Agresivní bloky. O ne! Už není AFK, on se probral. Zdrhat! Tak. Hezky zpátky. Wow, já jsem... On to zkusil fajkovat. Parchant. Jakože,
Já jsem AFK, pojďte mě zabít. Ne, ne, ne. Nebyl AFK. Nic takovýho. Úplně chtěl nás vytrolit, zavraždit. Všechno možný, špatnýho. Jo, to jsem řekl fakt inteligentně. Wow. Takže já jsem do něj útočil jako a schoval jsem se, to je fajn. Ale doufám, že mě teda ještě nenajdou za těch 20 sekund. Ale byl to jako... S tím trolem se mu to docela povedlo. Jo, vyhrál jsem. Easy. Tohle easy úplně, jo. Ej. Jsem asi fakt dobrý, ale já tam nejsem, tak za prvý nejsem asi dobrý a za druhý se na to nechci dívat. Pryč! Jo, dobrý, už jsme pryč, dobrý. Tak třeba... Nemocnice, no tak dobrý. Jako, mě by fakt zajímalo, jestli budou zase lidi... Jo, skválně z kolika? Se čtyřma! Wow, oni nějak ty lidi... Wow, tady je toho je dobrý. Tady je toho hodně, tyjo. Zkusím kvarc. Opravdě. Jo, to je tato mapa. Hned si vzpomínám. No tak. A jdu ven. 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 Chodem. Já chci sem. O! Oh. Wow. To nevypadá vůbec špatně. Wow. Tak a já teďka jdu i hned dát tam, protože ono se tady hned zasekne. A to je pěkně dobrý tady to místo. Hlavně na taunty. Tady bych mohl mít nejvíc. Tak jako furt jeden, cože 12 hydru, jeden seeker. To už se tolik jich odpojilo. Vůd? Tak a teďka budeme muset zase čekat. 3 minuty zbývají. Což je už dobrý. To jsem spokojený. Tak kde jsou? To je takový taunt, za který nedostanu body. Když si to tak vezmu, prostě tady otevírat, zavírat dveře. On je to fakt jako tam, no, do prčic. Ne. Ne. Asi jsem nikoho přilákal. Ne, dobrý. Naprosto v pohodě, proto dáme hned další. Ne. Jde zpátky. Dobrý. Nejde. A neriskoval bych to s tím nahoře tam. A on je hodně daleko. Ne. Tak. Ach jo, co mě to zas napadlo. Lidi, tohle nevypadá moc dobře. Jak vidíte, zkoušel jsem dávat taunty, ale očividně se to nevyplatí. Taunt cooldown finished. Wow. Ne. Nic se nestalo. Jo, dobrý asi. Očividně toto asi vyhraju. Bum. Za jak dlouho můžu použít další taunt? Za 41 sekund. Wow.
lidi. Prosím, jdi do té garáže, nechoď do toho auta. Ne. On je jeden vedle. On sem půjde. Tak já dám. On je stejně už nestihne zabít. Ej! Takový troll do závěru úplně. To 90 pointů. Tak se mi to líbí. To je snad maximum, kolik se dá získat, ne? A jak jsem na konci vytrolil, tam ještě jsem tam dal taunt. X. Lol, tak to jak se mi povedlo. Ta mapa Nexus City se mi celkem líbila, to byla ta, co jsme hráli na začátku úplně, ale nedal bych si tentokrát fakt Prismarine. Aha, vyhrála to stejně Talavera. Počkat, co je to za mapu? To Notebook zkusit? Ne, Oak Leaves. Talavera. Ta je prostě nejlepší. Talavera. Tady asi nebude nějaký dobrý spot pro to. Prolív si tady vevnitř. Typuju. Asi v domě nebudou lívci logicky. Jungle planks. OK. Typuju, že je za mnou. OK, dobrý. Děkuji, že tam není ta mezera. Budu dělat. Jakož on je tady hned vedle, ty brďo. Wow, zabili bookshelfu, co tam asi běhala. Jo, tak tohle bude těžký. To bude těžký vyhrát. Už 7 seekrů a to je teprve minuta 8. Really? To jde tak rychle. Minuta a půl pryč a už půlka lidí byla zabitá. Nehledě k tomu, tak ty Oak Leafsy k těm Jungle Leafsům se vůbec nehodí, takže to mě najdou. Ty vado, no tak teď mě najde. O, nevšim si mě, wow. Ej. A tady nemůžu dát do čista taunt. Prostě nemůžu. Já dám třeba... Já to vůbec něco? No ten blok. Wow. Ne, teď mě uvidí. Cože? Jsem byl připravený zdrhat, protože Oak Leafsy na Jungle Leafsek fakt nejsou, to je fakt nenápadný, jako to mi neříkejte fakt, že byste si je toho všimli, jako to je fakt tak nenápadný. Wow, tak já doufám, že mi to vyjde. Ne! Tak tenhle mě najde. Ní! Já nechci! No tak... Uf. Ty musí říkat všichni. Tyjo, kde je ten Oak Leaves? No, tady přesně je. Úplně takhle. Na dementním místě, kde ho všichni musí vidět. Jak jenom se na něj podívají, třeba tamhle ten se otočí a hned uvidí.
Je tamhle ten oak leaves, konečně jsem ho našel. To je 11 seekrů. No to mi neříkejte, jestli ani jeden. Jako třeba tady ta Crystal Jeans, tak si nevšimne, že tady je oak leaf na jungle leavesech. Ne, už jsem mě všiml. No, to jsem říkal. Ještě jeden oak leaf, ok, tak to jsem netušil. To jsem nečekal. A a nehodlám, aby vyhrál. Tady prostě není nikde oak leaves. To by měli dát spíš jungle leaves, ne? Místo oak leafu. Tam je oak leaf, můžu se tam nějak dostat? Asi nemůžu. Juj. Tak kde to může být? Já jsem si myslel, že on mě prostě najde. A ještě blok dřeva, ten by mohl být někde uvnitř, ale já budu hledat ten oak leaf. Aha, mám 10 sekund, tak toho asi nenajdu. O, co je tady? Solo employers only, wow. Wow. Ok, 54. Jsem nečekal, že budu tam tak nenápadnej, jako. Já bych do něj neflak, omylem, tak mě fakt nenajde, bych řekl. Dáme poslední hru asi. Tak. Talavera. Nexus City. A ještě jednou ji vyberu. A ještě. Myslíte, že se to třeba bude jako tolik? Oops, wood is closed. Tak já zkusím třeba polít granit. Schválně, jestli mi to vyjde. Teda, já ani nevím teda, co je to za blok. Aha, tak. Žádný políš to granit nebudu. Jo, jinak je to toto, jo. Tyjo. Můžu si tu prohlídnout bloky, jo. To se mi hodí, to se mi líbí takhle. To bych fakt netušil, opoč sem. Tak, jeden je mrtvej. Ale, pane Kravťák, co tady děláte? To vás neučili, že se máte schovávat, pane Kravťáku? Kam šel? On běží za ním? Co tady to? Já si myslel, že tady to nebude. Prostě. O, Kravťák. Další, a tohle? Ne, tenhle. Ne! Je tam ten Kravťák nahoře? Jo, další Kravťák. OK. A co ten polish granit? Tady nějakej. Ne? Nic. OK. Polish andesit, ne, taky nic. Co tady ty Kravťáky? Nic. Já nevím, co tam je za bloky. Byl tam Birchwood? No, uvidíme. Kvarc, Kravťák, listy. Tyjo, ještě kvarc si musím najít teda. Kvarc. Já se schválně kouknu do toho auta, jak jsem byl minulé, posledně. Schválně, jestli někdo kopíruje moji schovku. Protože já poznám. Ale otevřené dveře. A je ono. On tyhle dva tam byly, sakra. Ono trolí totiž.
tak tady nejsou. Já doufám, že tady nebudou někde třeba díry v zemi. Dobře, takže quartz crafting table a oak leaf. Ty brďo, kde může být ten oak leaf? Třeba jo, tenhle. Ne. Ty, kde ten oak leaf je? Tenhle. Wow, tohle je celkem dobrý, ty jo. Ne. No, kde je ten oak leaf? Dva kvarci a... A ještě dva krafťáky, pak už jen ten oak leaf. Tak... tady oak leaf. Tady oak leaf. Ale já jsem jich docela dost zabil na začátku teda. O! Ne, tak tady ne. A co tam ten krafťák úplně nahoře, ten crafting? Tady jsou ještě craftingy. Ne, už jen jeden crafting. Tyjo, tady by bylo nějaký dobrý místo. To mi neříkejte, že tady nebude ten oak leaf. Tady prostě bude. Tady prostě bude ten oak leaf. Tak asi nebude, protože tam... Ano, tady jsou i birčůdy? Ne. Kde to je? Opravdu? Wow. Tyjo, já fakt netuším. Oni se dobře schovali. 9, 8. Já tady budu bouchat do země aspoň. Jo. Super. Jo, tak. Dobrý, zase jsem prohrál. Nikdy ještě, co jsem zatím hrál, tak nikdy nevyhráli prostě síkři. Nikdy. Nikdy. Opravdu nikdy. Což sám se fakt divím, jak to, že nikdy prostě nevyhráli síkři. Lidi, chápete to? Já vůbec. Logicky by síkři aspoň někde měli vyhrát. Nevím, jestli jsou ty mapy tak těžký, extrémně. Jo, ještě do toho hořím. To je super. Jo, to jsem přesně chtěl, to jsem si přál. Takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte zanechat like, nějaký hezký komentář či odběr. A já se na vás budu těšit u dalšího videa. A všimli jste si náhodou, že tohle video je málo, v tomto videu je málo autismu. A ještě ke všemu málo retardace. A zatím čus.